Dneska zkusím prozkoumat tady tu novou oblast. Ale vemu si na to asi tady tu pochodeň, že asi nevemu, protože mám plno. Za chvíli začnu umírat hlady. Takže bych získal nějakou věc tím, že bych něco sežral. Ale já se tady ještě podívám, takhle já si to pak značtu, jestli tady mám nějakou úplně vyhořelou pochodeň, kterou bych mohl. A to vlastně můžu vyhodit jakoukoliv. Tadle 25 z 36. Takže tu zahodím. Já si nemusel zahazovat, sakra. Já nemám v ruce. Takže jo, dobře, já to načtu. Tuhle tu si seberu. Uhasím ji, protože tady nepotřebuji vidět a půjdu. No, jenže teď, když nepotřebuji vidět, tak já nic nevidím. Tamhle dole asi nic není, takže já musím nahoru. Musím dát bacha na toho psa. Tomu se vyhnu, tomu se vyhnu, zdrhejte. Zdrhejte nahoru třeba, a nahoru. On je za náma, sakra, to není dobrý. A tam je další. Tak já mám takový neblahý pocit. Jsem se do toho návodu dál nedíval. Že prostě jsem nějaký slabý, nebo ještě mě napadla jedna věc. Tudy se dá jít tady furt dokola? Asi jo. Tady bych si mohl vzít. Jo, hele, klíč. Klauzi, vem si klíč. Ještě si mohl vzít tuhle pochodeň. Zasnoutý. Totiž napadlo, jestli. Ona je ta sice verze z VHD Lordu, tahle ta hra. Ale jestli není nějaká kreknutá, nějaká špatná. A že prostě tady ty extra silný nepřátelé a nezabitelný myši, že jsou nějaká ochrana proti kopírování, protože jako mi to přijde divný. Kdyby tam ten rohatý jednu plácne a zabije mě, nebo ubere mi 120 nebo 150. To mi přijde jako trošku nenormální. Tak tady chodím dokola, tohle bude asi nějaký bludiště. Co je? Jak to, že světlo? Asi se rozednilo, nebo co? No tak dobrý. No, takže tady jsem to obešel kolem dokola a nic. Proč jsi tam zase k Zemané, pojď? Tupče! Ježiši, ty seš tupec. Tak a pojď s náma. Ježiši, už jde pes. Takže teď půjdu nahoru. Mám nově klíč, tady to hlídá pes, takže nahoru doprava. Nechte mě, kolik, hele, on mi ubral málo. To mi neříkejte, že zlej byl jenom ten první, ježiš, on je to slepý. Tak ještě se podívám sem dolů, abych si tady byl jistý, že tady je jenom. No, hele, je tady klíč. Už bych měl po klíči. Tak já si to uložím, protože jsem si udělal kopii, asi teď dělám kopii těch sejfů. Abych, kdyby se to zase zničilo, tak abych nemusel hrát znova, kdo ví jak dlouho. Já nemám v ruce ani sekeru. Zimane, jdi na toho psa. Sejmi ho. Kdyby tady šlo aspoň udělat, abych dvouma lidma najednou zaútočil, že? Vlastně 45 mi seber, proč ne? Teď mám jenom největší obranu, co jde ze všech lidí. Já mám malou sílu, no to je jedno, ale armor mám prostě 50. Klauzi, vem si do ruky, jak je něco kromě klíče. Si to uložím, ještě fireballem bych ho mohl zabít. Jako firebally tady. No dobře, no tak já to budu muset udělat, že jo? Kdo má ten fireball? Klaus? No nemá, ono nemá nikdo, abych ho musel nabít. Babiši, ty máš hodně kouzel. Takže si hezky nabij tady to, ten fireball. A plno. Prdneš mu to mezi oči.
tady na roh půjdou všichni, ale dál půjdeš jenom ty, nebo to hodíš někomu ze zadu do hlavy. Už já tě znám. Jak jsi na tom s tím házením? Ježiš, kde jsi? Jsem tě ztratil. Střílej. On po mně nejde. Trefím ho. Mluvím, že jsem ho netrefil. Načíst. Mám nabito. Nemám. Takže znova. Nabiju fireball. Jdeme na roh. Uložím. Jde jenom Babiš. Ne, já jsem řekl, že jde jenom Babiš, sakra. Necpěte se tam všichni ke korytu. Tak pojď, pse. Pojď po mně. Tady bych tě mohl trefit. Já jsem to trefil do zdi. Znova. Tady půjde takhle hodně blízko. Pes půjde nahoru a pak půjde rovně. Tak. Pojď tak. Teď tě trefím. Tak trefil jsem ho nebo ne, nebo co? Kdybych ho trefil, tak ho to asi naštve a půjde po mně, ne? Zkusím ještě jeden slabší po něm hodit. To mi chcete jako říct, že ten pes do sebe nechá střílet a nepůjde po mně. To teda ještě vyzkouším. Vysaju tady kudlu, nabiju znova fireball. Prdnu to do něj, až půjde tady ke zdi. Ne, tady bys uhnul, já to vím. Ne, nějak divně pomalu. Tak a tady to do tebe prdnu. No asi to tak fakt je. Vypadlo z něj maso. Babiš má ještě dost života. To tady nechám. Seberu si ten svitek. Jenže asi ho teďka neseberu. Je mi to ale furt divný. Furt je mi to nějaký divný. Ale dobrý. Tak. Jídlo. Kdo si může něco sebrat? Kromě Babiše. Nikdo. A Bělobrádek. No, kdo je tady na pokraji smrti je Zeman. Má něco u sebe za jídlo? Má dokonce volno. Takže já mu sežeru, ať sežere, kolik to má. Kůře má docela hodně. Kolik má jabko? Taky 50. Tak seber to maso. Podívej se, kolik má. Má taky 50. Dobře. Takže já sežeru maso. Už mám síly jenom 8, pak by mě to začalo zabíjet. Ne, nesežeru. Až mě to začne zabíjet, tak teprv začnu si brát věci. Tak a to je taky ale ještě možnost, že ten pes nebo nepřítel prostě, když nejsem nažraný, mám hlad a zabíjí mě všechno a snižuje se mi životnost a tak dále. Kdo se to tam loudá? Takže pak jsem slabý. Bělobrádek je zase plný a to tak, že on má dvě vody, proč má dvě vody? Tenhle má taky dvě vody. Zbytečný. Bělobrádku, vypij vodu, zahoď flašku a pojď rychlejš. Už jdeš rychle? Nejdeš. Tak tam asi moc nevážilo. No. To je situace. Proč tady mám tyhle ty... No to mám dobře. Počkej, asi to musím uložit. Abych mohl chvíli myslet, pak si to načíst a pokračovat. Takže... Bělobrádek je přetížený. Takže musím něco zahodit. Babiš. Ten nese kladivo ještě zbytečně. Tohle už jsem vysal. Jo, to jsem vysal, tak to budu moct potom zahodit. Klaus. Ten má taky nůž na vysátí. Ale vysávat má Babiš, protože ten má největší...
ten kouzelník a ten z toho získá nejvíc. No, tak já budu chodit asi pomalejš, no, nebo zahodím jednu louč. Zahodím louč. Já si to načtu a Bělobrádek zahodí louč. Ještě nejdřív počkat, Babiš zahodí tohle z toho. Takhle jsem to nechtěl zahodit, ale dobře, to zahodím takhle ručně, tak. Bělobrádek zahodí louč, tohle plná, tohle poloprázdná, tak. Už jdeš rychle. Jo, dá se, že jo. A zrovna začíná umírat, to znamená, že já mu dám jídlo od někoho. Zeman tady měl hodně jídla, tak dám mu kuře. Ne, dám, jo, dám mu kuře. Jo, brátku. Sežer kuře. Tak. Uložím. Můžeme jít. Takže kam teď? Já bych šel nahoru, takže půjdu dolů. Kdyby z každého psa padalo maso, abych se taky nezlobil. Ježíš, tamhle zase nějaký rohatej. Hele, chleba. Tak to je fajn. Sebereme chleba. Kolik dává chleba? 50, dobrý, tak tady jsou dobrý jídla. Tak jdeme dál. Ježišmarja, já myslel, že jsou zase tři psy. A sakra, tak to musím tady Babiše, hele. Něco potřebuji vycucnout, kladivo tady mám. Tak vycucnu kladivo, šoupnu to do fireballu naplno. Já ještě nevím. Ne, já si to načtu, to udělám jinak. Babišovi vysaju kladivo. To můžu vysát takhle, naplno. A teďka tyhle ty firebally budu nabíjet jenom takhle na nejmíň. Kolik jich budu muset hodit, abych toho psa zabil, protože předtím jsem musel hodit 3 a myslím, že minimálně 2 byly hodně nabitý. Tak tady je, jenže on je tady moc psů, já si je spletu. A tady dole jde další. Tak já hodím sem na toho horního. Nechoď po mně. A teď všichni jsou stejný. Ne, on po mně chce jít. Rychle dobyto trošku. Tak. Co ty? Kam se to škrábeš? Ježiš, on půjde po mně, on mě zahryzne. Já to vím. Nejde. To je tupec. Tak já vezu Sandlands. Prdnu to do něj. A honem ještě jeden. A on chcípnu. No tak já to nemusím nabíjet natolik. A vypadlo z něj maso. Ježíš, já jsem to přerušil. Au. Já jsem přerušil to kouzlení a už jsem chtěl hned házet další. No ale tak jako, tohle je další věc, jako tak trošku divná. Když nabiju kouzlo, fireball na 50, tak stejně do něj musím dát 3 rány nebo kolik. A teďka jsem ho nabil 2x na nejmíň a zabil jsem ho na 2 zásahy. No a teď jsem ještě ke všemu minulu. To by nevadilo, ale bude po mně, ale já to nabíjím furt čím dál navíc. Tak jděte, jděte. No, neskoušej. On chce jít po mně, akorát na to nemá IQ. Tyhle ty tady překážej. Takže hodím, rychle nabiju další. Ne, abych mohl chodit. Hodím, rychle nabiju další. To nebylo dobrý, to už jsem měl zdrhnout, už jsem měl zdrhnout. Ale stejně mi to nepřijde normální. Tamhle ta opice rohatá, to je zase... Já si vlezu sem. Protože nemůžu zaměřit, je daleko nebo co. Tak zaměřím tohodle. Tak.
Co je, ono to netrefilo, nebo co? No tak to tady budu dlouho teda, tady s tím stylem. Navíc ani nevím, jestli se tudy má jít. Pojďte ke mně, už jste daleko, no tak ještě jednou umřu, no. Tak, tady do toho střelím. To nestihnu dobít, jo, v žádném případě. No a tu hej. Takže teďka půjdu se všema, půjdu normálně dál. Ono stejně, budu muset i tady tudy určitě, takže tady si to akorát uložím, abych tady už byl potom. A tady se podívám ještě tady za ten roh, třeba tady bude asi nějaký klíč, ne, bude tady pes. Babiši, máš tady práci. Ty seš tupej. Já jsem chtěl popojit a on mu to hodil do zad. Tak znova. Tohle bude komplikovaný, ale z jiného důvodu, než jsem si myslel. Tak, babiši. Střílej. Rychle nabí další. Rychle střel. Dobrý. Jen tak tak, ale nějak mě to ožehlo. Ale další jídlo tady máme. Zemané, vem si ho. Začíná to s jídlem vypadat dobře. Babiš, proč máš takhle málo? Ještě nemáš hlad. Zeman má hlad, ale nezabíjí ho to. Šišimaria, on přišel ze zadu nějaký druhý pes, než já se tady rozkoukám. Raz, dva, mrtvej, jo. Raz, dva, mrtvej. Dobře, chtěli jste to, já jsem chtěl být hodnej, chtěl jsem vás zabít tak nějak normálně, ale dobře. Když si nedáte říct, chcete být zmasakrovaný přímo, já vám to dopřeju. Vystřelit, rychle změň, doplnit. Rychle vystřel. Mrtvej, tak, ožehlo mě to. Ale nevadí. Rychle nabi. Rychle jdi dozadu. Protože tady někdo půjde. Protože tady nikdo nejde. To radši uložím. Já bych tomu chtěl rychlejš, nabít si ty tři kouzla a jenom je tady přetvakávat, a zase než bych to naladil, tak jako asi bylo by to dobrý, no ale... A teď nejde parchant. Teď se bojí, když o něm vím. Zemane, seber to maso. Tak a jdeme dál. Tímhle způsobem za chvíli budu mít dost jídla. Už vůbec ani nevím, jak to vypadá. Takže teď můžu dvouma cestama dolů, tak já půjdu tady tou bližší třeba. Chleba, podívejme se. Tak Zemane, ty už seš síla. O, ještě tam máš potom dost životnosti. A dobře, já ti to dám, i když... Jo, za chvíli tě to začne zabíjet, takže to sežer. Seber si rovnou chleba. Tak a jdeme dál. Tam určitě jak jsou ty psy. Jo, aha, já jsem to obešel celý dokola. To počkej, já si to můžu načíst, že to jsem tady o trošku blíž. Takže nemusím ještě do tamtý chodby. Ale já půjdu sem. Tady běhá nějaký rychlej pes, ten bude asi zlej. Tak, babiši. Jsem zvědavý, jak se předvedeš tentokrát. Teda moc zvědavý nejsem, protože vím, jak to dopadne. Uteč, uteč, uteč! Zkusím to nabít rychle. Rychle to na něj hodit.
Rychle zdrhnout. On žije, on furt žije. Já věděl, že je nějaký silnější, když tak rychle běhá. Hoď to na něj. Mě to zabilo. Mě to zabilo, jak to má ten dosah větší. Ježíš, já musím potkat nějakýho zlýho psa, sakra. Co s tím? To zkusím nabít pořádně, no, ale to nabiju celý. Určitě další rána by ho zabila a ušetřil bych energie, tohle ho nezabije. No, takhle to na tebe vypálím. No, a nezabije tě to, jestli to můžu načíst. Musím nějak takticky pomalu, no. Já tam nevidím. Dobrý, no, tak mě se přepne obraz, abych neviděl vůbec nic. Pryč. Asi nějaká nepřipravenost tohleto. Ještě se netrefím, super, to je úplně paráda. Tady na mě čekají tyhle ty druhý. Já potřebuju. On je tam nepustí. A uteč nahoru, tady třeba nikdo nebude, když tenhle odečel dolů. Se otočí a jde pryč. Co tohle za drzost? Ty parchante, pojď sem. To teda jsme si nedomluvili tohle. No já mu to mám stejně vysátý úplně. To asi nebude moc efektivní. On jde zpátky? Já to tak nemyslel. Já jsem se netrefil. No tak už je ztracený, jak se aspoň podívám, co je tady nahoře. Aha, ono to vede za roh, tak se podívám ještě za roh. Hele, tamhle jsou schody dolů, už je konec. Mě to bude ještě hodně dlouho trvat, než se tam asi dostanu. Bylo moc jednoduchý. Dlouhá cesta nic. Aha, tady je rohatej. Jde po mně. To už mu asi neuteču, protože já tady stejně nic nevymyslím. Jediný, co můžu vysát, dovysát kladivo. Nabít si tohle. On po mně de facticky. Zahni za roh, třeba tě ztratí. Ježiš, kauce, tam něco zabíjí, ale já jsem říkal, že stejně to musím loadnout. No. To nevypadá zle. Ale pes. Ty šmejde po cem. Ale to nejsi ty. Ty nejsi ten zlej. Ostatně to trefím vedle. Super, no. Tak já zamířím na psa. Ten pes je tady. Já na něj zamířím. A on udělá. Ují. No, takže si to načtu. Když tohle nabiju naplno, tak to je 50. A jinak to nabiju na 3x, to je 5, 10, 15. Jenže tohle není taková sranda, protože než to vykouzlí a než to hodí, tak prostě ten pes už je u mě. Mě to zabije ten dosah toho výbuchu. Už já tam nevidím, já tam zkusím takhle naslepo. Utíkej. Za roh neumíš, když tě tam nenalákám, no, a už tě znám. Takže kladivo. Vysaju. Zahodím. Uložím, vypadá to tím dobrý. Když jsem tady, tak tady už mě zabíjí jídlo u Klauze, takže sežer něco. Ať už ho potom nezabíjí nic. S kým jsem to tady blbnul? S Babišem. Tak já tady nabiju tohle. Druhý kouzlo a třetí. Dělám to teda tak, jak jsem nechtěl. Ne, takhle si to nemůžu dát do ruky. Takhle, teď to tam musím doklikat. Jo, jsem to hned na začátku. Co se to děje? Co se to děje? Proč ke mně šly ty volové? Mně
Ještě nejsem připravený, jsem si to chtěl teprve safenout. Jdeš. Jdeš. Chcípni. Proč nestřílí ten blbec, on to nemá v ruce, on se to nějak ztratil. Ach jo. Proč ti kreténi šli ke mně? Vy blbci. Zeman, Bělobrádek, Klaus. Teď jsem tady jen tak něco dělal. To bych musel kliknout na nohu, tak jsem asi klik na nohu. Tak znova, tentokrát nekliknout na nohu. Znova. Teď už ten pes má ubráno. Takže. Nabiju si na slabo tyhle ty firebally. Abych je měl po ruce. Teď jsem si to chtěl dát do ruky. A teď jsem si to chtěl uložit. Jak jsem odsaď mohl kliknout na nohu, to nevím. Já už vím, protože já jsem pak kliknul tady zpátky, ale asi vedle. No a pse. Jedna rána do ksichtu. Jak to, že tam nic nebylo? Druhá rána do ksichtu. Chcípni. Ježiši, on se netrefí. On se netrefí. No tak na to nemám slov. Nemám slov prostě. To bylo. A teprve teď to dolítlo někam do zdi. Tak pojď, pojď za mnou ty. Ježišimaria, to je tragédie tohle. To je tragédie. Kam šel? Vrať se. Jsem tě načal, tak tě dočnu. Já jsem to mohl vzít tudy. Už musíš chcípnout. Chcípnul hajzl jeden. Uf. Jsem mu dal jeden velký zásah. Plnej fireball. A pak tři malý. Protože tím jedním jsem se netrefil. Hrozný. Hrozný, hrozný. Stejně budu muset jít za tím paroháčem, že jo, takže. Už jsem se lehl, že tam jde další. Tam sice další jde, ale ten jde až za další zdí. Takže jdeme dál konečně. Tak, tady ty, by se někdy hodilo vypnout úplně tady ty obrázky těch postav, protože to akorát překáží často, když potřebuji koukat. A hele, bedna. Pse, otoč se, jdi pryč. Vůbec tady neskoušej nic, já si jdu pro bednu totiž. Ten... Mám nějaký místo jedno. Tak. Tak, jakmile odpádluje, tak já si skočím pro... Ježíš, on mě vidí. Jdi pryč. Ne, nechoď sem. Jde nahoru. Tady určitě neprojde stejně za tím keřem. A on zmizel, dobrý. Odešel nahoru. Seber to. Seber to. Se vrací. Ježiši, ty jsi takový tele. Babiš, neumí sebrat bednu. Jdi pryč, pse. Proč neumíš sebrat bednu? Můžeš mi to vysvětlit. Tak tam půjdeš ke psovi, no. Ne, oni neseberejí prostě, ne. Proč? To je... Tak stejně už si to budu muset loadnout, protože tady dlouho blbnu, takže... Ale on zase odešel, že bych to ještě mohl zkusit ještě jednou. A uteč. Jo, ještě, že pes nepobral moc IQ, že by to obešel, dobrý. To tady blbnu kvůli tomuhle blbýmu klíči, který nevím k čemu je a stejně ho zahazuju. No.
Takže já si to můžu načíst. Ježíš, já jsem si to tam neuložil, jo. Dobrý, jsem byl vyšťavený z té bedny, že jsem si to ani neuložil. Tak tamhle ale u psa aspoň vidím, že nahoru nemá cenu jít. Takže já teďka půjdu stejně dolů. Jestli to někam vede, to nikam nevede. Jo, vede. Jestli někam dojdu, tady to vypadá, že to vede úplně stejně, jako kdybych šel tady dolů. Tamhle pes, ten je pomalej, ten vypadá, že bude hodnej, takže půjde na málo ran. A voda, dobrý, že se napiju, že teď si to uložím. Ježíš, on jde dolů, ať nechodí tak daleko, zase já to tolik připravený nejsem. Teď si nabiju nějaký kouzla. Tak. Pse, nechoď. Ježíš, tam je druhej. Ten je zlej, ten chodí rychle. A on jde po mně. To prčic, musím za roh. Za roh on neumí. Otoč. Otoč se. Ale ne tudy. Takhle zpátky. Neumíš se otočit. Jdeš jenom naslepo, no, já jsem to věděl. Ale už jsem se... Vypadni. Ne, tudy ne. Já ještě, že to můžu obejít. Jakož on tady vandruje takhle. Si to radši uložím. Jde asi zpátky, ne? Si dělá srandu. Já bych zkusil na něj, na toho hodního poslat Klauze. Toho by mohl zvládnout, třeba. Tak, tam chodí náhodně, vůbec neví o světě. Tak, tady zatočím. Tak se už tam nemůže v životě vytočit ten zlej. Tak a teď jsem si to uložil a s Klauzem půjdu tady na toho hodního. Kratarých je, že se to plete. No, ať to říkám, já už poznám hodnýho od zlýho. Takže mám místo. Mám. Seber to. Tak, vem si ale radši do ruky sekeru. Tak a pojď zpátky. Teď se tady zregeneruju. Takže s každým se napiju. Napil se. Jo. To neudělal žádný zvuk. Že babiš hlavu do vody. Poprvé vidím fontánu na denním světle. A Klaus. To nedělá zvuky. Musím se přesvědčit, jestli opravdu chlastali. Jo. A jenom Bělobrádek nemá jídlo. Jinak respektive má, ale není najedený ještě. Takže dobrý. Teda Babiš, to je Babiš. Dobrý. Takže já uložím. Ježíši, pes jde. Jde nějak pomalu. Zabijo. Pohoda, je tady krájím. Že Babiši, ty jsi říkal, že máš málo jídla. Tady ti zrovna jedno přišlo. Samo. Tak ho rovnou sežeri, když ještě nejsi úplně na mizině. Takže to se uložím. Takže už začínám být trošku v klidu. Ještě jsem tady viděl nějaký zbytečný problém. To je tady, že Babiš nosí zbytečně flašku s vodou a překáží mu to. Tak a jdeme dál. No. Tak kam pak tohle asi vede? Nezved jsem ještě... Combat level 6, jo, teprv 8. Tak jsem to zkoušel předtím. Tak se Zemanem jsem už měl 9. Takže se Zemanem by mělo stačit do někoho párkrát gribnout a měl bych mít 9. To zkusím, asi tady připravím.
sekeru, až někoho uvidím, tak na něj nepošlu Klauze, ale pošlu na něj Zemana, na toho hodnýho psa, teda na zlýho, toho musím Babišem. Takže tady je kuře, mám takový dojem, nebo jabko. Jabko. Tak to je blbý, že je to slepý. Tak to já musím zpátky. Co to je? Tady něco novýho, to bude asi štít. To budu muset přes ty zlý psy a přes toho rohatýho, ten tam samozřejmě nebude jenom tak ve slepý chodbě, to je jasný. Tamhle jsou dveře. Teď si to uložím. Ještě sem dolů můžu jít. Jsem se nějak nepodíval, když jsem byl tam dole, jestli to někam vedlo. No, rohatej. Ale že by ten rohatej šel obejít. Co to je, to je jiný rohatej? Dobrý, no. A on ještě ke všemu střílí. A tady by to snad šlo proběhnout někdy. Takže tohleto... Tohle nevím, jestli mám tudy jít. Zkusím to. Tam chvíli číhat a pak to proběhnout. To je asi jediná... Hele, tady pomalý pes, to bych měl maso. Než bych se tam došel, než... tak tamhle bych umřel. Tak, jsem tady. Ten mě nevidí, doufám. Ne, nevidí. Že on tam bude blbnout furt dokola. Nepůjde tak oblbnout, co tady uložím. Klauzi, zkus to proběhnout. Utíkej, jak to, že se stmívá. Ježiši Maria tma. Počkej, nechoď tam, kdy tě objevíš. Ne. Nahoru ne, za mnou choď. Tak. Ne, a jsou tuhý. 41 muber, jasně. 59 muber. Kolik ubere Klauzovi? Toho tam nechal žít, to jako, nebo co? No to jsem já, aha. Tak co je tohleto? Ten štít? No jo, je to štít. Kolik to dává? 40, jo, tak to už mám lepší. No a ještě se můžu podívat teda, kam to vede dál, jestli se má smysl vůbec chodit kvůli štítu, to nemá smysl. To vypadá, že jenom přeblikávám a přitom já jdu furt dál. Aha, tady je hodnej pes, doufám, vypadá to podle jeho pohybů. Já jsem tam nechal sekeru, co je super, no tak tímhle ho asi neukuchám. Má to vůbec nějakou energii ještě? 11. Tak uvidíme, jak moc hodný je ten pes. No a tady jsou dveře, takže se musím. Kolik mi bude ubírat pes? Zatím se do mě netrefil. On chcíp? Ani mi nedal maso. No. Tak tohle je normální, jako jo. Jeden přijde, ubere mi 150, druhej se do mě ani netrefí. Proč ne, že jo? Tak mám nějaký klíče, mám jeden, zkusím, jestli tam pasuje. Nepasuje samozřejmě. No a když jsem tady, tak já to nebudu procházet dál, si to musím načíst. Teďka já musím zkusit proběhnout se všema, protože on se za mnou vydá. A on je tady, anebo s nima odejít na stranu. A po jedno. A to je mu všechno. Naraz. Se nebojím žádného rohatýho blbouna, ale bojím se tohle blbýho rohu, ze kterého se nemůžu vymotat. Ne, nesmíš mě trefit, nesmíš. To je moje totální smrt. Žijou, všichni jdeme. Poplá pohodička. Uložit. Uf. Tady se podívám, kolikže ten štít dával. Na pade. 30. 10. Za tenhle bych ho mohl vyměnit.
to ten desátý Babiš, no. Teda stejně nepotřebuje, ale když už je tady lepší věc, tak si ji může vzít. Tak. To je Bělobrádek. Proč si to bere tenhle blb? Dej to Babišovi. Když ono mu to nejde dát. Stojí o milimetr někde vedle. A nemůže se natáhnout a podat mu to. Tak, tohle zahodím. A kam můžeme jít? Tak jsem se přezbrojil trochu. A já mám takový pocit, že teďka, jak chodím pod mě, takže já už skoro nebudu potřebovat louče, protože furt chodím pod mě. Takže bych je teoreticky mohl vyházet. Ale Zemane, první tomu psovi třeba dostaneš level. Ježišmar. Se nauč nejdřív zatáčet za rohy. Nedostal nic. Tak, to jsme tady. Pojďte sem na světlo. Tak, uložím si to a tady ještě někdo měl druhý klíč. A druhý klíč měl Babiš, Bělobrádek. Moment. To mi chcete říct, že ten druhý klíč byl tohle. Teď abych si pouštěl video, co jsem tam sebral, když jsem sbíral dva klíče. Nechcete mi říct, že ten, co jsem si to potom loadnul. A nesebral jsem ten druhý. Tady mám jeden, ten tam nepasuje. Tady nemám žádnej. Babiš taky nemá žádný. Zeman má jenom tenhle hnusnej. Teď nevím, jestli jsem ho měl, nebo neměl, nebo co. To je zlý, tohleto. Co s tím budu dělat? Já myslím, že jeden tenhle hnusný klíč jsem měl. Půjdu tady sporem, abych se podíval aspoň přes zeď, co tam je. Rozhodně je tam zlej pes. Vypadá to, že je zlej. Tamhle bude strom. Tam bude druhý zlej pes. Ale tamhle bedno. Tamhle je studánka. A ono se tam dá i ty tudy. Si děláte srandu. Nepřehlíd jsem to nějak. A co tady je tady osvětlený nic? Seber tu pochodeň. Zhasní. Nic se nestalo. Tady místnost, která nevede nikam. A něco tam je vnitř. No. Tak tady se aspoň se všema zase napiju. Zeman, Babiš, Bělobrádek, Klaus, uložím si to, ano, a jdu dál, tak já jdu dál, nejdu do těch dveří, to nemusím. Nemusím být všude. Teďka už mi zbývá jenom jedna cesta, ta bude slepá. Nemůže být slepá. Jestli jsem něco nepřehlídl, tak ty dveře tam byly zbytečný. Jenom dva psy se tam ochomejtali. Jenže já jsem šel přece od středu ven a teďka jdu se dovnitř. No, tady když se ještě podívám pořádně na ten roh, no, tak tady se dalo normálně projít. Tak nevím, co to má být, proč je to za dveřma. Už bych tam mohl jít, když bych chtěl horem. Tohle je teďka jediná cesta, pokud vím. Ta bedna je až op jednu cestu a je tam zlej pes. A
a nikam to nevede, tak tomu, toho jsem se přesně bál. No, takže tady to vypadá, že se zase zaseknu. Ještě můžu jít tou cestou tam, jak jsou ty rohatý. Ale to je k ničemu. Takže tohle nikam nevedlo, tohle nikam taky nevedlo. Tyhle dveře taky nikam nevedou. Ale kdo ví, co se stane, až se, když je odevřu. Ne, já si to nenačtu, protože si to načtu stejně až potom. Teďka jdu jenom na průzkum. A když šel jsem jednou slepou chodbou, no tak bych si ani nemusel načítat třeba. No a kudy se dostanu tady do té chodby? Tady musím jít tudy sem. Tak tam se musím někudy dostat. No, teď už tady chodím sem tam, takže to si to budu načítat znova. Že tohle je jenom takový průzkum. Že bych se chtěl dostat aspoň do dalšího podlaží. A tady to prostě vede ještě někam dál. Určitě tam je nějaká odbočka, to tady nemůže být jen tak, ty dveře. No takže já půjdu, nevím kam. Já půjdu asi na začátek, tam pro ten klíč, který jsem tam určitě nechal. Na facku si a pak to znamená dvakrát kolem rohatýho, no, to je super teda. Mě zabije teďka hned, jak tam půjdu. Nebo musím jít kolem rohatýho nahoru třeba, že jo, taky dobrý. No jo, na jednu ránu mi zabije tři. Kádu kolem rohatýho nahoru, mě zastřelí cestou dozad. A je tady pes, to mě zahryzne pes. Samej pes všude ze předu, zezadu. A vesele to nikam nevede. A ani tam to nikam nevede, takže... Ale tady je něco na zdi. Tam je něco na zdi, můžu tam... Než na sakra. To je blbý, že tam něco je. Já nevím co. To může být. Něco to může být. No jasně, už jdeš po mně, tady. Jsem tady měl málo zábavy. No vlastně, ještě si vem psa sebou. Abych náhodou nemohl obejít kolem. No, takže to jsem tady nahoře. Tady byla pochodeň. Že jo, tam je nějaký ten držák jenom. A s tím nejde nic dělat. No, takže já můžu se jenom vrátit a najít ten klíč. Takže teďka půjdu zpátky, budu hledat ten klíč, zjistím, že ho najdu nebo nenajdu, jestli se tam vůbec dostanu. A pak uvidím, co dál.